Nedávno jsme probírali metodu střílení kasaje, protože při této metodě při vytahování šípů se můžou poranit prsty. Nicméně i tady existuje způsob, jak se tomu vyhnout, a ten je jediný řešení, jak to udělat, je vypustit šíp takhle a hned střílet. Pokud budu mít ty prsty víc šípů mezi prstama, tak to můžu udělat rychle pouze s tímhletím končíkem. Tady to umožňuje projít a střílet, což u tohohle šípu, u tohohle druhu šípu nejde. Tento šíp by se musel udělat, vystřelit takhle a střílet. To jinak. Nevýhodou ovšem prostrkávání šípů skrz luk je, že čas od času si ho můžete takhle poničit. Ale tam ten, kdo to umí, tak asi z začátku pár luků takhle poškrábal, než se to naučil, ale i tak, kde ten, kdo to umí, se nevyhne čas od času si to takhle škrábnout. Proto já bych spíš preferoval při střílení evropským způsobem. Jo? To předvedu, jako kdybych střílel jako pravák. Ovšem, kdybych měl tyhle ty šípy s těmito hroty, tak by ovšem už za to stálo používat, držet ruce méně těch šípů, ale použít techniku Leo Beneta a střílet evropským držením hrabičkama anebo asijskou technikou palec. Takže Leo Bennett, Evropa. Ovšem tady při této metodě musíte mít zprvu palec, anebo použít slovanskou techniku a přimáčknout šíp. Jo. Proto tam je ten palec, ten ukazováček. Ten ukazováček vám přimačkává a můžete střílet i takhle. Neskáče vám to. Kdybych používal hrabičky, tak by ten šíp takhle lítal. Proto Asijci, část Asie používá palcovou techniku, kdy ten šíp držíte a můžete skákat. Poskakovat, ten šíp drží. Nicméně slovanská technika, hrabičky, ale přimáčknutí tadyhle prstu vám umožňují to samé. Ale ubíráte si sílu pro nátah. Proč se šíp takhle nechvěje kasajovi,
který používá evropské držení i pro strkávání těch šípů. Když budu mít šíp po evropsku, tak to dělá tohle. Jenomže celý fór je v tom, že kasaj ten šíp hodí do luku a okamžitě ho napne a jede. V tomhletom stavu napnutí ten luk, ten šíp drží. A pak už může si s tím dělat, co chce. Když použiju asijskou techniku, tak ovšem můžu jet na, pardon, jsem to tam hodil na asijskou techniku, nemůžete použít tuhletu metodu. Jo? Nemůžete to mít prostrčený jako Evropan. Na asijskou techniku musíte mít šíp hozený z této strany a sevřený. Potom se to vůbec nehne. Výhoda ovšem je, že vy můžete mít luk v pohotovosti při nenapnutém stavu, tím šetříte síly. A napnout ho už můžete, kdy budete chtít. To jenom pár takových postřehů, který ještě nezazněly na českém lukostřeleckém diskusním fóru. Celý ten fór, aby ten šíp držel při kasaově technice, je blesku rychle šíp založit a natáhnout luk, natáhnout se šípem. Pak ten šíp stabilně drží. Potom to je, jakmile, jo, je natažíno, šíp se na luku nehne, neposkakuje. Jakmile povolíte, jo, tohle to už je pro dnešek z Valašska. Opravdu všechno. Loučí se s váma Eskimo Míla. Na viděnou nikdy, jindy.